současná věda je na takovém stupni vývoje, že toho víme hodně. Opravdu hodně. Může být, ale paradoxem je, že to hodně, co již víme, bude dozajista pouhým nic v porovnání s tím, co ještě nebylo objeveno. Takže v podstatě toho víme velmi málo. Tuto tezi potvrzuje tzv. Horizont vesmíru, který tvoří také hranici našeho poznání. Vesmír vznikl před 13,7 miliardami let. Rychlost světla je 300 000 km za sekundu. My vidíme pouze takovou část vesmíru, ze které k nám od velkého třesku stačilo doletět světlo. Dobrým příkladem na pochopení je princip bubliny. Dobrým příkladem na pochopení je princip bubliny. Pokud si představíte bublinu a naše Zemi v jejím středu, pak okraj bubliny tvoří právě tu hranici, ze které k nám světlo putuje. Každým dnem tedy máme možnost vidět o trochu více, protože k nám světlo přinese další obrázky dosud nepoznaného vesmíru. To, co se může nacházet za hranicí, kterou prostě dosud nemůžeme vidět, dává dostatečný prostor pro fantazii. To, co se může nacházet za hranicí, kterou prostě dosud nemůžeme vidět, dává dostatečný prostor pro fantazii.